Zdravíčko, já jsem Péťa a dneska se společně mrkneme na nejlepší ohebný smartphone současnosti. A to Samsung Galaxy Z Fold 4. Tak jdeme na to. Samsung Galaxy Z Fold 4 je co do hardwaru asi tím nejvyspělejším smartphonem a zároveň i nejvyladěnějším a nejspolehlivějším ohebným telefonem současnosti. O tom žádná. Když srovnáme první generaci s tou nejnovější, tak vidíme vývoj, u kterého se mi vlastně ani nechce věřit, že ten první Fold byl tady teprve před 3 roky. Za tuto poměrně krátkou dobu se Samsungu podařilo výrazně zpevnit kloup, vylepšit a zvětšit ohebný displej, doladit ohebný mechanismus a poměrně slušně i optimalizovat systém pro práci nejen na tom malém, ale i velkém displeji. Oba displeje jsou 120 Hz, na ten ohebný navíc můžeme psát stylusem a telefon jako takový vydrží i menší potopu, protože má stupeň krytí IPX8. Zařízení je sklokovové, obrněné ochranným sklem nebo tvrzeným sklem Corning Gorilla Glass Victus Plus a zároveň s tou svojí váhou přes 1/4 kila by se teda dalo používat buď jako těžítko, anebo dokonce i jako nějaká zbraň. Je to opravdový macek. Zkrátka a dobře, Fold nám za ty roky dospěl, už to není taková ta původní generace, která tak trošku působila jako veřejně dostupný prototyp. Teďka už je to prostě plnohodnotný smartphone pro velký kluky a holky. Přesto ale druhým dechem dodávám, že to rozhodně neznamená, že by dnešní Fold byl dokonalý. To stále není, i nadále je teda co dolaďovat a právě tohoto tématu, čili tématu vylepšování, se drží tato 4ková generace. Těch upgradeů oproti loňské generaci je tady teda málo, ale za to jsou na těch místech, kde podle mě byly nejvíce potřeba. Zásadní změna číslo 1 tak proběhla u displeju. Fold, přestože má rovnou 2, tak vtipně ani jeden z nich nemá vlastně optimální velikost. Ten vnější je moc úzký a ten vnitřní ohebný zase naopak moc velký. Samsung tento problém naštěstí letos adresoval a vnější panel tak nepatrně rozšířil a to je skvělá zpráva, protože pokud si Folda pořídíte, tak vám mohu zaručit, že právě tento přední displej budete používat častěji. Viděl bych to tak 70–80% času. Přesně na takový ty každodenní operace typu psaní mailů, brouzdání webem, pročítání novinek a tak dále a tak dále. Kvůli těmto operacím ten telefon prostě otevírat nepotřebujete ani nechcete. Ten vnější panel se rozšířil, pravda jen o pár milimetrů, nicméně i to stačilo. Při pročítání článků se tak najednou méně scrolluje, při psaní dochází k méně překlepům, je to prostě lepší, co si budem. Ta standardní velikost panelu, na kterou jsme zvyklí, to sice pořád není, ale i tohleto málo podle mě výrazně pomohlo. Jenom je teda škoda, že ten přední displej se při tom současném form faktoru už asi dále více rozšířit nedá. Pokud Samsung nebude chtít do budoucna změnit form faktor svých Foldů, tak tohle je vlastně skoro maximum, který z toho předku můžeme vytěžit. Co se týče toho vnitřního ohebného displeje, tak ten se taky trošku roztáhl do stran, ale tady je to opravdu nepatrný. Kdyby mi to nikdo neřekl, tak si toho nevšimnu. A dalo by se vlastně říct, že stále je to prakticky ten stejný 120 Hz Dynamic AMOLED 2X display s obří uhlopříčkou 7,6 palců, maximálním jasem 1200 nitů. Co do podání barev a kontrastu je ten panel klasicky krásný. Samsung to prostě umí. Jak jsem již na začátku předeslal, tak Fold i letos podporuje stylus S Pen. I tentokrát platí, že funguje pouze na ten vnitřní ohebný panel a bohužel i tentokrát platí, že to je pouze taková jako volitelná vychytávka navíc, kterou si teda v případě potřeby budete muset dokoupit. A nutno dodat, že to je ještě speciální foldová edice toho S Penu. Mně to přijde jako obrovská škoda, protože právě u toho Folda na velkém panelu mi podobný stylus dává o dost větší smysl než třeba u těch normálních klasických vlajkových lodí, jako je například Galaxy S22 Ultra. Tady na tom čtvercovém formátu máte s tím stylusem prostě víc možností a víc se s tím vyhrajete. Zároveň už tradičně to funguje krásně plynule. Kromě klasických poznámek je tady možnost vytváření nějakých rychlých gifů, AR fotografií a já mám nejradši prostě možnost, že se tady můžu něco namalovat. Zkrátka a dobře, jsem hrozně rád, že ta možnost používat S Pen tady je, jenom bych si do budoucna přál, aby byl vlastně nedílnou součástí toho telefonu, nejenom jako nějaký dobrovolný doplněk.
Kromě malování jsem ten ohebný panel používal samozřejmě i na zábavu. Na jiném telefonu nekoukám na Netflix tak často jako právě tady. Jsou tady různý flex módy, takže nemusíte koukat jenom na ten plnohodnotný full screen, ale ten telefon si můžete zároveň i různě zalomit, tak jak je vám to pohodlný. Takže vlastně u mě platí, že vždycky ráno si ke snídani, místo abych zapínal počítač kvůli 20 minutám, tak si vlastně jenom na stůl posadím folda, pustím si jeden díl kanclu, Gilmorek a je to úplně v pohodě. A to vám řeknu, že na tohle si zvykne člověk teda hodně rychle. Stejně tak využívám panel i třeba jako čtečku e-knih. Opět na základním telefonu toho moc nepřečtu, ale tady jsem si natahal rovnou několik knížek, dal jsem si tam čtecí režim, aby mi to tolik nenamáhalo oči a byl jsem spokojený. A pokud jsem vás o kladech velkého panelu ještě nepřesvědčil, tak je tady ještě jeden obrovský velký tahák. To jsou samozřejmě hry, které na něm vypadají dokonale. To je úžasný. Když si zahrajete nějakou super náročnou, která je na full screenu, tak to je taky úplně jiný zážitek. Zároveň je nutný, že toho výkonu je tady na ty pařby víc než dost, protože v útrobách telefonu tepe Snapdragon 8 Plus Gen 1, což je snad v současnosti nejlepší chipset pro Androidy. Netroškařilo se ani na interním úložišti, to startuje až na 256 GB, končí se na terabajtu. Kromě těchto zábaviček je ten panel v neposlední řadě skvělý parťák i na multitasking, to vlastně platí od začátku. Právě díky těm svým rozměrům je to snad jediný displej u netabletu, kde s čistým svědomím řeknu, že ta práce ve více oknech dává smysl. V základu tak vlastně fungujeme ve 2 nebo ve 3 oknech, který si můžeme dynamicky přehazovat a měnit jejich velikost a případně oblíbenou kombinaci aplikací si navíc můžeme ještě uložit, takže pak nám stačí jedno jediné kliknutí na ikonku, ta 3 okna se nám otevřou a můžeme pokračovat dále. Pokud by nestačily 3 okna, tak je tady ještě možnost napálit snad dalších 5 nebo já nevím kolik plovoucích. To už teda podle mě není tak využitelný, já nejvíce využívám ta 2 okna, nicméně je super tady mít tu možnost a skvělý taky je, že ta 12 GB ramka, kterou telefon má, nemá s těmito operacemi vůbec žádný problém. Takže já, když mám na pozadí rozjetých klidně třeba 6 různých aplikací, nebo co na pozadí, když mám na tom jednom displeji rozjetých 6 různých aplikací, tak to všechno jede tak, jak má. Aby ta práce na velkém displeji byla ještě svižnější, tak tady letos přibyla zajímavá a praktická funkce navíc v podobě lišty s nejpoužívanějšími nebo oblíbenými apkami. Její výhoda tkví v tom, že je vlastně vždycky na očích, takže když si třeba při sledování videa na YouTube řekneme, že bychom si z něj chtěli napsat nějaké poznámky, tak už nemusíme minimalizovat a otvírat je jako minule, ale teďka stačí přetáhnout z té spodní lišty poznámkový blok a rovnou můžeme pracovat. Tenhle taskbar tak vlastně ještě zjednodušil a zrychlil práci na tomhle telefonu. Ten nápad je skvělej, podle všeho funguje tak, jak má a nejlepší na tom je, že tenhle update je softwarový, takže vlastně zanedlouho přistane, nebo dokonce snad už i přistál u těch předchozích foldů. Tady tahle ta polotabletová nastavba One UI 4.1.1, která zde běží na 12kovém Androidu, je na všechny tyhle operace opravdu krásně připravená a vyladěná. Práce ve více oknech je v první řadě přehledná, intuitivní, systém jako takový se neseká, funguje tak, jak má. A co se týče softwarové podpory, tak v tomhle případě máme vystaráno snad na 4 až 5 let, takže vlastně do Androidu 16 nebo 17 a do toho samozřejmě i pravidelné bezpečnostní záplaty. Teď by se mi ještě líbilo, kdybych si na tom velkém panelu přímo na foldu mohl pustit to desktopové prostředí Galaxy Dex, které sice v telefonu je, ale funguje pouze po propojení s obrazovkou. Myslím si ale, že by bylo super, kdyby to fungovalo i v tom, aby to bylo opravdu polotabletový se vším všudy. Poslední velký upgrade pak přišel do samotného primárního foťáku. Z Fold 4 se nově pochlubí stejnýma očima jako základní model Galaxy S22, takže 50 megapixelová hlavní čočka s optickou stabilizací, dále 12 megapixelový širokouhlý objektiv se 123 stupňovým zorným polem a konečně 10 megapixelový teleobjektiv s trojnásobným optickým zoomem. Oproti dosavadní sestavě 3x12 megapixelů si tak Fold 4 výrazně polepšil. Teďka už by se tenhle telefon dal konečně nazvat fototelefonem. Rozhodně to teda není úplná elita, stále vlajkový Galaxy S22 Ultra je lepší, ale Z Fold 4 není až tak pozadu.
Výsledné denní fotky jsou tak detailní, ostré, s výborným dynamickým rozsahem a okořeněné postprocesingem tak akorát, aby z nich vytáhl to nejlepší, ale zároveň, aby je až tak jako zbytečně nepřehlazoval. Myslím si, že v tomhle ohledu se to Samsungu daří poměrně hezky balancovat. Barvy jsou typicky samsungovsky sytější, jako kdybyste přidali saturaci třeba o 10% více. Takže ve finále jsou všechny fotky takový přívětivější, teplejší. Mně osobně se to líbí. Fotky z teleobjektivu dosahují vlastně prakticky stejných kvalit jako z té základní čočky. I ty jsou tedy hezky ostré, detailní a s dobrým dynamickým rozsahem. Nejslabší z té trojky je pak ten širokouhlý objektiv, kde jsou ty fotky o něco vybledlejší. U fotografií pořízených při zhoršených světelných podmínkách nechybí noční režim. Pokud ten senzor má berličku v podobě nějaké lampy nebo prostě nějakého vnějšího světla, tak jsou ty fotky moc hezký. Nicméně pokud fotíte v úplné tmě, tak to bývá až nepřirozeně přesvícené. V tu chvíli ty fotky nevypadají tak dobře. Co se týče selfie fotek, tak Z Fold 4 se vyznačuje tím, že je můžeme pořizovat rovnou několika způsoby. A to za prvé buď prostřednictvím kamerky z toho předního displeje, ta má 10 megapixelů, za druhé pak máme další selfie kamerku pod druhým panelem, ta má 4 megapixely, nicméně právě protože je schovaná přímo za tím ohebným displejem, tak ty fotky nejsou kdo ví jaké a ve finále tak tuhle čočku budete používat spíše k nějakým videohovorům. A za třetí, a to je nejlepší možnost, je, že vlastně můžeme používat na selfie fotky ten primární foťák jako takový. V tu chvíli vám za náhledový displej slouží ten přední a je super, že tady má člověk možnost výběru, takže můžete pořizovat třeba i širokouhlé selfie fotky, které vypadají podle mě úplně skvěle. Co se týče videí, tak zde natáčíme až 8K při 24 fps, což je docela peklo, nicméně asi praktičtější a datově úspornější jsou 4K videa, 3060 fps, výběr je na vás, pak samozřejmě chybí celá řada Full HDček. Videa v podání Samsungu jsou vlastně o něco vybledlejší než ty fotky, takže by se dalo říct, že ty barvy jsou přirozenější. Nicméně kontrast někdy bývá trošku přepálen, takže když je tam třeba nějaký stín, tak to jde možná na můj vkus až moc do černa. Jinak ale co se týče dynamického rozsahu, dokonce i té stabilizace, tak si myslím, že to není zas tak špatný. Stále to samozřejmě není úroveň à la iPhone, ale opět v rámci Androidu rozhodně vyšší nadprůměr. Jo, málem bych zapomněl, baterie. Letos je to vlastně stejný jako loni, čili 4400 mAh. Nicméně zajímavé je, že ta baterie přesto vydrží tak v průměru o hodinu až 2 déle. Já, jelikož jsem na Folda 4 přecházel přímo z trojky, tak jsem si toho všímal poměrně dost. A vlastně mě překvapilo, že vždycky, když jsem večer přišel domů, tak mi zbývalo třeba, nevím, ještě 30%, zatímco Folda 3 mám v tu chvíli na 15, na 20. Takže tady to je opravdu skvěle odvedená práce a výborná vizitka optimalizace systému i právě úspornosti toho čipu. Za to chválím. Pokud nejste ale tak náročný uživatel jako já a ten telefon nevytěžujete 24/7, tak si myslím, že se dostanete klidněji na den a půl až 2. Telefon podporuje 25W rychlonabíjení, bohužel ale adaptér není součástí balení. Pak tady máme 15W bezdrátový nabíjení a dokonce nechybí ani 4,5W reverzní nabíjení. Galaxy Z Fold 4 je bez pochyby nejlepší ohebný smartphone v současnosti. V mnoha ohledech vám nabídne něco, co žádný jiný telefon ne. I díky těm letošním změnám je opět vlastně o krok dál než Z Fold 3. Zároveň ale dodávám, že pokud Z Folda 3 máte, tak je absolutní nesmysl přecházet na 4. To ale platí u každého telefonu, doufám, že to víte. Doufám, že si každý rok nekupujete nový model. Nicméně, pokud na to máte ty peníze a chcete mít opravdu to nejlepší z nejlepších ve světě ohebných telefonů, tak rozhodně investujte do Z Fold 4, anebo pokud ještě mohu poradit ze zkušenosti, počkejte si třeba půl roku a i Z Fold 4 může klesnout klidněji třeba, nevím, o 10 000. Tak jako tak, ten telefon je skvělej a stojí za to.